Dobré ráno všem požehnaným bytostem. Dneska si povíme o tom, jak si držet směr svého života, směr té plachetnice, na který jedete. A já vám řeknu takovou zajímavou věc, jak se kolem mě rojí takové ty, musíte mít jasný cíl, musíte přesně vědět. Vždycky v mém životě, když něco přišlo a bylo to naprosto geniální, tak to nebylo, že bych si to úplně přesně vypřála, přála. A to mě učili si přát na zlatý mysli už před nějakýma 30 lety. To možná už je to i víc. Kde jsme přišli žavý uhlí a bylo to úplně skvělý a já byla mladá holka. A já bych vám ráda řekla, že ono je důležité v tom životě vlastně vědět, co chcete. To je velmi dobré, držet si ten směr, ale potom jsou velmi důležité takové ty záchytné krátké body. Vždycky, když v mém životě přišlo něco naprosto úžasného, tak to bylo neočekávaně. A vemte si, že je to jako když máte jasný plán, a to jsou ty vaše cíle. A když máte ten jasný plán, tak jako je všechno jasný, že jo? Protože v tomhle Matrixu se prostě splní to, co máte naplánovaný, dřív nebo později. Prostě to tak je, ta touha je největší hybnou silou tady toho vesmíru. Takže pokud po někom budete toužit, skutečně nějakým způsobem se dřív nebo později potkáte. Ale ta časová linie někdy je hodně, hodně vzdálená, hodně dlouhá. Ale to vědomí, to vás zná úplně nejlíp a skutečně ví, čím vám udělat radost, čím vás naplnit. A zajímavé je, že ono chodí to naplnění v takovém tom rámci té mojí cesty, toho směru, který udržuju. A zajímavé na tom je, že právě já si to někdy představuju jako takovou plachetnici, která je na tom moři a jede někam, je potřeba občas kasat plachty, když máte přílišný vítr, je potřeba občas někde zastavit v přístavu a počkat, protože třeba na oceánu zuří bouře, ale pořád máte ten směr, ať se zastavíte na kterýmkoliv místě, pořád si ten směr udržujete. A musím říct, že tohle je možná tou nejdůležitější věcí ve vašem životě. Prostě vědět, kam jdete. Existuje jedno přísloví, které říká, dívej se, kam jdeš, nebo dojdeš tam, kam se díváš. A my už jsme si i něco říkali o těch extrémech, že právě my jsme hodně často vtaženi do těch bojů, těch extrémů, kdy prostě vy buď úplně přesně víte, jako kam jdete, prostě naplánujete si krok za krokem, dojdete tam, máte jasně stanovený cíl. Jo, možná na tom začátku vás lapí ten strach, když si ty cíle dáváte a je to proto, protože většinou ty vaše cíle nejsou úplně v souladu s tou vaší dharmou, s tím vaším posláním. Prostě někdy chcem spoustu věcí, jak jsem naposledy nějak slyšela mého kamaráda buddhistu, tak a teď budu vydělávat ty prachy, tak se mi to připomnělo tím, že jsem teď slyšela jednu paní joginku, jak bude jogu vydělávat taky ty velký prachy. A proto štěstí v tom životě, to vůbec není důležitý. Držte si ten směr, kterým je to skutečné štěstí. To štěstí bez příčiny. To štěstí, které přichází vnitru nás samých. Jak říkal Eduard Tomáš, není žádného trvalého štěstí v žádném z předmětů světa, je ve vás. A to je to, to je ten správný směr, který by ta bytost měla držet, aby nestratila tu svoji duši. A je to právě to kouzlo, kterého já se držím a nemám ty zhupy. Když se do něčeho pustím, tak vím, že nevytvářím karmu, ale dharmu. Že je to ten můj směr, ten můj cíl, pro který, řekněme, tady jsem. A to je to, co byste si i vy z toho mohli vzít, prostě uvědomit si ten svůj směr, pro který tady jste. Ne ten cíl, ne ty malý cíle, které vedou k tomu velkému cíli. Třeba takovou úžasnou věcí, která se mi stala, byl příchod mého syna, teď už mu bude 12 za chvíli. A musím říct, že ten byl nečekaný, prostě přišel bez toho, že by se zeptal.
Ale je to úžasné, co všechno vám může, řekněme, do té cesty vejít. Ať to jsou úžasní lidi, který potkávám, ať je to váš nějaký obzor, který se rozšiřuje čím dál víc, ta plachetnice míří k tomu slunci. A třeba teď naposledy bych vám ráda řekla, že oni ty úžasné bytosti jsou skutečně všude kolem nás, jenom my to občas nevidíme. A tak je velmi dobrý se dívat takovým tím vnitřním zrakem. A držet si ty záměry. Když ta plachetnice jede a má nějaký ten směr, tak právě ta plachetnice má ten záměr směru a to je to ono. Hodně často teď vidím, že ty lidi prostě z toho směru couvnou. Prostě změní úplně od základů ten směr. Pokud lezli po cizím žebříku, tak je to úplně v pořádku, ale na druhou stranu držte si ty svoje směry. Je to úžasná věc, když vy si uvědomíte, zvědomíte si, co je ten směr a držíte ho. Když prostě řeknu, že někam přijdu, tak někam přijdu. Stůjte si za tím, co chcete. Je to hodně důležitá věc pro to, aby se vám to plnilo. Prostě necouvejte. A nebo když couvnete, tak je to jako když ta plachetnice objede ten ostrov, protože ví, že z tady té strany prostě jí fouká lepší vítr. Já jsem se teď setkala ještě s jedním takovým nešvarem a to říkal taky už kdysi dávno Eduard Tomáš, že oni ty lidi někdy jsou takový liškovitý a já to teď vidím hodně na těch Facebookách a tak, že vás nalákají na nějakou věc, ale mají tam nějaký ten zadní záměr, o kterém vy nevíte, a oni si vás těma uličkama tak jako psychologicky vedou k tomu, abyste koupili nějaký jejich produkt, který stejně nepotřebujete. Je to takový velmi zvláštní, ale k tomu vám řeknu takový příběh, který by vás ještě mohl třeba v tom raníčku pobavit. Existuje příběh o ptáčkovi a lišce a krávě. A tomu ptáčkovi bylo ohromně, ohromně zima, protože bylo takový počasí, jako je dneska, venku mrzne, máme napadáno spousty sněhu, a to v Pardubicích nížině. Tak si představte takovouhle krajinu a tam sedí zmrzlej ptáček. A klepe se tou zimou. No a vidí ho kráva, přijde k němu a prostě se na něj vykadí. A protože to hovínko je teplý, tak toho ptáčka skutečně mu pomůže a prostě ho zahřeje. No a pak najednou se tam objeví liška a ta liška ho z toho hovínka hrabe. A z toho plyne takové poučení. Ne každý, kdo na vás kadí, je váš nepřítel. A ne každý, kdo vás z toho hovna hrabe, je váš přítel. Takže si vždycky na mě vzpomeňte s tím, že ty lidi mají nějaký liškovitý záměr a dávejte si na to pozor. Jednejte i vy otevřeně se všemi, nemějte takovýhle skrytý, postranní, liškovitý záměry. Prostě když chcete někomu pomoct, tak to udělejte. A já se s vámi loučím u tohoto raníčku. Jste první, s kým jsem si dneska promluvila. Možná to slyšíte ještě na mém nerozmluveném hlase. Tak mějte se a smějte se a držte směr té plachetnice. Ať se děje, co se děje.